how wonderful that we are already gathered here so early in the morning to begin our day of practice, our full day of practice. Tak je to skvělé, je to báječné, že jsme se sešli tady takhle brzy ráno, aby jsme společně začali naši praxi. So what we are doing is as we say development and cultivation of the mind and heart. Tak to, co budeme dělat a děláme, je rozvíjení a kultivace mysli a srdce. And the Pali word is the bhavana, the development, and bahuli karoti, to do it again and again, frequently, habitually, and therefore it means to cultivate the mind. Takže bhavana znamená ten rozvoj mysli, kultivace mysli, meditace, a ten druhý výraz pálíský, který jsem zapomněla, znamená dělat to znovu a znovu. So this is essential. The Buddha says it's the most important thing for us to do, because unless the mind is so developed, cultivated, then we cannot gain the true peace and true happiness. Buddha říkal, že to je ta nejzákladnější, nejpodstatnější věc, kterou máme dělat, protože pokud mysl není dostatečně rozvinutá, vykultivovaná, tak nemůže dosáhnout toho správného stavu klidu a míru. In the Anguttara Nikaya, the Book of One, the Buddha said he said, O monks, I do not see one other thing or any other thing, or in other words, anything. I do not see anything brings about so much happiness and benefit as a mind that is well developed, well cultivated. Developed and cultivated mind brings much happiness and benefit. Tak v knize 1 Anguttara Nikáje Buddha říká: Mniši, nevidím nic jiného, co by přinášelo tolik štěstí a klidu, jako mysl, která je rozvinutá a kultivovaná. And therefore, the other way around, an undeveloped, uncultivated mind leads to much suffering and much harm. If the mind is not developed, cultivated, then one experience the suffering and harm to oneself. Jinak řečeno, mysl, která není rozvinutá a není vykultivovaná, tak přináší hodně utrpení. The Buddha also used other words, the mind that should be guarded, protected, should be, of course, calmed, and restrained. Guarded, protected, calm, restrained mind, and also a tame mind. All this leads to the happiness and benefit.
Že Buddha říká, že mysl má být chráněna, guarded, protected, to jsou dvě slova stejná, podobného významu, takže chráněna, má být v klidu a jako ovládnuta, zkrocena. So this is essential. And this is what actually we are born to do. Huh? This is what we should be doing if we want to make an end of suffering and attain the true happiness. Takže to je ta nejpodstatnější věc, kterou bychom měli dělat, pokud chceme dosáhnout toho ukončení, dosáhnout plného štěstí a ukončení utrpení. So therefore we are very happy that we are doing just that, precisely that, exactly that, by walking this path, this spiritual path of mental development, cultivation. Takže jsme velmi šťastní, že kráčíme po této duchovní stezce, která nás vede k mentálnímu rozvoji a mentální kultivaci. So of course the metta practice, loving kindness, wishing well, goodwill is one of the ways of mental cultivation, filling the mind with this quality of metta, goodwill. Takže metta praxe, praxe milující laskavosti, vede k rozvoji těchto mentálních kvalit a k pocitu, k tomu, že se ta mysl cítí dobře. So all these wholesome, beautiful mental factors, loving kindness, compassion, joy, equanimity, and of course the vipassana, the mindfulness, the insight, the wisdom, the we continue again and again to cultivate them, to strengthen them, until they will lead us to what we say, the liberation of the mind, from all the unwholesome mental states. Takže všímavá pozornost, moudrost, vhled, prospěšné stavy mysli, čtyři brahmaviháry, metta, karuna, mudita, upekka. To jsou všechno techniky, které nás vedou k tomu, aby ta mysl dosáhla osvobození a zbavila se utrpení. So again, I will lead us this morning to start off with the metta practice, and then after that also the mindfulness on the body and the mind. Takže začneme tím, že já zase povedu tu ranní meditaci, bude to řízená metta meditace a pak tam bude i část věnovaná všímavosti vipassanové praxi. So we are mindful, we know we are seated here on our meditation seat. Takže jsme uvědomujeme si, že jsme tady, že sedíme na meditačním polštářku. So the body and the mind, heart all present here in us. Uvědomujeme si, že jsme tu přítomně se svým tělem a myslí. Awareness and being calm and peaceful and relax. Jsme uvolnění, v klidu, v míru. Once again, we wish that may all of us here have a good practice, may be able to practice well today, practice lightly, happily, cheerfully. Přejeme si, aby jsme my tady všichni společně měli dobrý den, aby jsme praktikovali s lehkostí a s radostí. Calm.
calmly, and peacefully. V klidu a v míru. So we will start by radiating the metta to oneself, and then we will spread it out to all the others. Takže začneme tím, že budeme posílat metta sami sobě a potom i ostatním. So for oneself, we wish may I be happy. Tak přejeme si sami sobě, kéž jsem šťastný, šťastná. Just have to repeat the phrase again and again in the mind. May I be happy, happy. Opakujeme stále dokola toto přání ve své mysli, kéž jsem šťastná, šťastná. So it means we want to cultivate a happy frame of mind, a cheerful, happy, light, hearted way of living. Chceme kultivovat mysl, která bude radostná, šťastná, bude v ní ta správná lehkost. By living a value-oriented life, focusing on all these values, wholesome mind states. Na základě toho, že budeme žít život orientovaný na prospěšné stavy, na správné hodnoty. May I be happy. Kéž jsem šťastný, šťastná. In fact, we are happy that we are here to do this practice that we have begun. Since yesterday started. Jsme šťastní, že jsme tady a že můžeme se věnovat, že můžeme věnovat náš čas této praxi už od včerejšího večera. We can feel the happiness by telling ourselves, oh, so happy, so happy. Takže pociťujeme to štěstí sami v sobě tím, že si opakujeme slova tak šťastný, jsem tak šťastný, jsem tak šťastná. It's like we are feeling every cell, every pore, part of our body and mind with the happiness. Takže naplňujeme každou buňku našeho těla pocitem štěstí. Next phrase, may I be safe, may I be safe. Druhé přání, jaké jsem bezpečí. Free from harm and danger. Jaké jsem zbaven nebezpečí. Free from both internal and external danger. Jaké jsem zbaven jak vnějšího, tak vnitřního nebezpečí. So internally, we wish we can take good care of the mind, keep it wholesome, steady, healthy state of mind. Přejeme si, aby jsme byli schopni udržet naši mysl ve zdravých a prospěšných stavech, stabilní mysl. And externally, to avoid accidents, mishaps, calamities, hostile people. A přejeme si, aby jsme se byli schopni vyhnout tomu vnějšímu nebezpečí v podobě katastrof, nehod a nepřátelských lidí. We also have this belief or conviction that our practice of the Dhamma, of goodness, will also protect us. Máme určité přesvědčení, víru, že praxe dhammy nás bude chránit svým způsobem od toho nebezpečí. May I be safe, safe. Kéž jsem v bezpečí.
third phrase, may I be peaceful, free from mental suffering. Třetí přání je, kéž jsem míru zbaven mentálního utrpení. Therefore, to be free from worry, anxiety, fear. Kéž jsem zbaven neprospěšného strachu, obav a úzkosti. To have courage, confidence. Ať mám dostatek odvahy a sebevědomí. Free from hatred, anger, irritation, annoyance, resentment. Ať jsem zbaven hněvu, smutku, podrážděnosti, odporu. To have loving kindness, to have compassion, patience, forgiveness, understanding. Kéž mám dostatek milující laskavosti, soucitu, schopnosti odpouštět, pochopení pro druhé. To be free from envy and jealousy and miserliness. Kéž jsem zbaven žárlivosti, závisti a lakoty. To be able to give and share generosity. Kéž jsem schopen rozvíjet štědrost, dávat a sdílet. To be able to be happy for others, for whatever they have rightly obtained, earned. Kéž jsem schopen mít radost toho, že se ostatním daří. And also to rejoice for all the many blessings in our lives. Kéž mám radost toho, čeho všeho se mi v životě dosáhlo ze všech požehnání mého života. Free from agitation and confusion. Kéž jsem prost zmatku, vnitřního zmatku. To have mental calm, clarity and wisdom. Ať mám mentální klid, jasnost a moudrost. So in this way we can live happily and peacefully. Protože na základě toho jsem schopen žít v míru a šťastně. May I be peaceful. Kéž jsem v míru. When we stay in this present moment and we let go of the past, the future, all the stories, we just stay in this moment, then we can feel and experience the peace within us that can be felt within us. Pokud zůstáváme v přítomnosti a neobracíme pozornost ani do minulosti, ani do budoucnosti, tak jsme schopni cítit sami v sobě ten klid a mír. And we can say the word to bring up the peace by saying peaceful, so peaceful. A můžeme to slovo i procítit a říct, zopakovat si ho v mysli. Tak jsem tak v klidu, v míru. And we can fill up every cell in our body, every part of our body, and our mind with this mental factor, quality of peace, A jsme schopni naplnit každou buňku našeho těla tím pocitem míru.
And if we are to use imagery, we can imagine the very calm, still waters, a piece of lake or pool or the sea where it's very calm. Oh, we can also reflect on the serene countenance of the Buddha. When you see the Buddha images, the sculptors, they always try to have that serene look, countenance, a little half smile on the Buddha's face. It's a face, countenance of peace, peace, calm. A jako obraz toho klidu a míru si můžeme v mysli vybavit nějakou vodní hladinu, klidnou vodní hladinu, jezera třeba, a nebo také ten Buddhův klidný poloviční úsměv, který má na tváři. Next phrase, may I be healthy, free from physical suffering. Další přání je, kéž jsem zdravý, prost fyzického utrpení. Free from bodily pain and sickness as much as possible. Kéž jsem oproštěn od tělesné bolesti, co nejvíce to jde. And whenever we have to face some bodily pain, discomfort, ailments, sickness, we also wish to face it well. Face it well. A když budu muset čelit tělesné nemoci, bolesti, ať jsem schopen jí čelit dobře. Face it calmly, peacefully, patiently, bravely, cheerfully. Jsem schopen čelit takové nemoci nebo bolesti v klidu, v míru, trpělivě a s radostí. May I be healthy? Of course, we wish for the best possible health. May I be healthy? Kéž jsem zdravý. Phrase, may I take care of myself happily. Když se umím o sebe dobře postarat. Take care of myself happily. Páté přání, když se umím o sebe dobře postarat. Take care of my body, mind, heart. Když se umím dobře postarat o své tělo, svoji mysl a svoje srdce. Take care of my work and responsibilities, duties, tasks, able to do the work well, discharge our responsibilities well. O svoji práci a úkoly, ať jsem schopen plnit dobře svoje povinnosti, pracovní povinnosti. Take care of our relationships with each other, with our loved ones, with all, everybody that we come to contact, we always try our best to cultivate harmonious relationships, loving, kind, understanding, beneficial, constructive relationships.
Ať jsem schopen se starat o své vztahy se svými blízkými a ať když přijdu do kontaktu s kýmkoliv, s jakýmkoliv člověkem, ať jsou moje vztahy milující, harmonické, konstruktivní a prospěšné. May I take care of myself happily. Kéž se umím o sebe dobře postarat. So please continue to wish for yourself by repeating these 5 phrases again and again for yourself. May I be happy, may I be safe, peaceful, healthy, take care of myself happily. Prosím, pokračujte s těmito 5 přání. My budete, přejte si sami sobě, opakujte si v mysli těchto 5 přání, kéž jsem šťastná, kéž jsem bezpečí, míru, zdravá a kéž se umím o sebe dobře postarat. You can repeat these 5 phrases slowly, word by word, or you can say them at a faster pace. Or you can also just use a word, happy, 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 safe, peaceful, healthy. Můžete tato přání v mysli opakovat si pomalu, můžete i zrychlit při tom opakování, anebo můžete říkat pouze jednotlivá slova, ta základní slova z těch přání, to znamená šťastný, bezpečí, zdraví a tak dále. Nemusíte opakovat celou tu větu. And if you don't wish to say so many phrases, then you can just use a word like happy, happier, happy. Tak nemusíte, když to nebudete cítit, netřeba opakovat celou tu větu, ale jenom to základní slovo z té věty, z toho přání, jako šťastný, zdravý, bezpečí. And then you can also wish for anything. You wish to wish for yourself. Posíláte meta sobě. Then you can wish for all the others. A pak můžete začít posílat meta i ostatním. So then there's also another group here this weekend. It seems there are a men's group practicing in the forest, in the compound out there. Could be about 40 of them. So we also wish them good practice, wish them well, may they all be happier, all that. Tak tento víkend je tady ještě jedna skupina, tady v okolí v lese nebo na zahradě tohoto domu, mužský kruh, asi 40 mužů, tak jim také popřejeme, ať se jim daří jejich praxe. There are the two cooks, there are two cooks here for today, and the dog, dog. A v kuchyni jsou kuchař a kuchařka se svým psem. There is also the owner of this place. His name is Peter. Peter. A taky majitel tohoto domu, pan Petr, který tady není teď. There are all the people, all the beings, human beings, animal beings, spirits, beings in this area, in this part. V této oblasti kolem domu jsou i další bytosti. Then you can wish for all the, of course, the loved ones, dear ones at home. Zároveň můžete posílat meta svým blízkým domům. And also extend it to all beings in the country, in the whole world, and all in the whole universe. A poslat své meta. Rozšířit své meta a poslat ho do celého světa všem bytostem. So in this way you can practice meta wishing for oneself and for all the others, doing it freely in any way, in all these many ways, any way that you would like to do it, or the mind would like to do it. Takže tímto způsobem můžete cvičit, praktikovat své meta. Jak najdete si způsob, který vám bude vyhovovat, který bude vyhovovat vaší mysli. And you can
some awareness also of this body and mind seated here while doing metta. There's some awareness of the body and the mind seated here. A při té praxi metta zároveň je tu s námi i určitá všímavá pozornost vůči tělu a mysli. And awareness of the breathing also. Všímavá pozornost zaměřená na dech. So then you can, when you want to, you can also switch from the metta to the vipassana, the mindfulness insight practice, aware of the vipassana objects. Takže když to budete cítit, můžete i na chvíli z té metta praxe přeskočit do vipassany a věnovat se přímou pozornost zaměřit na ty vipassanové objekty. So the body that is seated here, sense of the whole body. Takže uvědomujeme si své tělo, všechny smysly svého těla, to, že to tělo tady teď právě sedí. The sensations that can be felt in various parts of the body. V různých částech těla můžeme pociťovat počitky smyslové. Uvědomujeme si nádech a výdech. Whether in the nostrils or chest or at the abdomen. Uvědomujeme si svůj dech na nosních dírkách nebo na hrudi nebo v oblasti břicha. And you can know the mind, how the mind is. A uvědomujeme si, jak se cítí nebo v jakém stavu je mysl. The state of mind, and when thoughts arise, you can know the thoughts and let them go and bring it back to the body, mind or the metta. Uvědomujeme si, že v mysli vyvstávají myšlenky, vznikají a zanikají a znovu obracíme pozornost k tělu, k tělesným počitkům. So let us continue to practice doing the metta or the vipassana until when the bell is sounded. Takže pokračujeme dál. Pokračujte dál sami, buď s tou praxí metta nebo s praxí vipassany, dokud neuslyšíte zvoneček.